Víte, tenhle příběh není ani tak můj, jako spíše mého dědečka Howarda Lynche a jistého muže Roberta Irvina Morrise. Když mi bylo 11, tak jsem každý druhý víkend trávil u svého dědečka a jeho Fanky Houb. Každý večer jsme chodili Houb venčit ulicemi z tichlého města Ravensbourne a já ty naše procházky miloval. Tedy až do toho osudného červnového večera roku 1938. Poslední věc, na kterou jsem se dědy ten večer zeptal, než jsme vnikli na to prokleté místo, bylo: Dědo, a proč se tvoje Fanka jmenuje Houb jako naděje? Víš, Stu, je to už 2 roky, co jí mám. A tenkrát, když jsem si ji vedl z útulku domů, tak jsme šli pěšky přes les. A ona tenkrát asi zacítila srnu nebo něco podobného. A zaběhla se mi v lese. Tak jsem ji šel hledat. Samozřejmě jsem ji ale ztratil, když zapadlo slunce. A já propadl v beznaději. V ten moment se ale ke mně Houb vrátila. A dokázala mě sama dostat z lesa ven a zachránit mi život. V tu chvíli se ale dědeček zastavil. Zbledl a začal zcela nehybně zírat před sebe. Já zvedl oči od chodníku, abych se podíval, co mého dědu tak zarazilo. Stáli jsme přímo naproti rozlehlé louce, na samém okraji města. K mému překvapení ale nebyla prázdná. Stál na ní podivný cirkus. Nikdy předtím jsem takový neviděl. Vůbec nehýřil barvami. Byl pouze celý potažený svislými černými a bílými pruhy. Nevypadal vůbec vesele, ba naopak. Působil depresivním a smutným dojmem. Kousek od něj stála velká cedule, na které stálo: Černý cirkus. Principál R. Igor Mortis vás zve na představení, při kterých se tají dech. Přijďte se pobavit. A to kdykoliv. Čekáme na tebe, Howarde. To není možné. Zamumlal si pro sebe můj děda, který byl stále jako v tranzu. Chtěl jsem se ho zeptat, co se děje, když se od někud z vnitřku cirkusu ozvalo hlasité pískání. Bylo to pískání hračky pro psy. V tu chvíli Houb, kterou jsem držel na vodítku, jako by se úplně pomátla. Vytrhla se mi z ruky a začala utíkat směrem do cirkusu. Volal jsem na ní, ale nebylo to nic platné. A po chvíli zmizela pod plachtovým velkého černobílého stanu. Musíme za ní, dědo. Zavolal jsem v panice. Ne, to nemůžeme. Tam to není bezpečné. Nenechám tě tam jít. Odpověděl mi děda. Ale já na to nereagoval. A rozeběhl se za Houb. Děda mě nervózně následoval. Dohnal mě v okamžik, kdy jsem doběhl dovnitř stanu a chytil mě za zápěstí. Musíme pryč. Tohle není. Větu ale nedořekl, protože jsme stáli uprostřed čopito, které bylo plné lidí a uprostřed stanu se odehrávalo nějaké vystoupení, které jsme jim právě přerušili. Ve středu stanu stál podivný muž v černobílém principálském oblečení. Na hlavě mu seděl zaprášený černý klobouk a na bílém vrásčitém obličeji mu zářil obrovský úsměv, plný zažloutlých zubů. V ruce držel zapálenou pochodeň. Po jeho levé ruce stál černobílý klaun, který na nás valil své obří oči a držel si dlaněmi otevřená ústa. Až po letech mi došlo, že imitoval obraz Výkřik od norského malíře Edvarda Muncha. A po principálově pravici byl muž, který pocházel nejspíš z publika. Byl pevně přivázaný k dřevěnému sloupu. Po pár vteřinách nás principál oslovil. A noví návštěvníci, jen se posaďte. Přišli jste právě včas na to nejžhavější vystoupení dnešního večera. Ne, to bohužel nemůžeme. Zabil se nám sem pes a tak ho chceme jenom najít a zase odejít. Odpověděl jsem principálovi, protože dědeček jenom zíral a nebyl schopen slova. Musím trvat na tom, abyste se posadili. Víte, když vydržíte do konce vystoupení, tak já vám pomohu osobně vašeho pejska najít. Já velice miluji zvířátka. Opáčil principál. A já tedy chytil dědečka za rukáv a oba jsme se posadili na nejbližší volnou lavici. Principál, který stále držel hořící louči,
si vzal od klauna do druhé ruky jakousi nádobu s čirou tekutinou a obrátil se k muži spoutanému ke sloupu. Dámy a pánové, zaburácel znovu principál. Já jsem principál R. Igor Mortis a tohle číslo nazývám jako ohnivou show. Ale sám vás musím napřed informovat, že já osobně se ohně bojím. Jak všichni víte, tak oheň totiž očišťuje. Jakmile to dořekl, tak vylil půlku lahve na toho nebožáka u sloupu, který ze sebe nevydal ani hlásku. Druhou půlku lahve si vylil principál do úst a vyprskl ji přes louči na onoho muže. Připoutaný muž okamžitě splál a začali ho olizovat obří plameny, které naprosto prozářily celý vnitřek černobílého stanu. V ten okamžik ten muž sebou začal házet a já viděl, jak se mu pomalu začíná tavit obličej. Po pár sekundách, kdy jsme nevěřícně sledovali muže, který se pekl zaživa, si sáhl principál do kapsy a vytáhl obrovský sekáček, který v zápětí vrazil ší silou hořícímu muži mezi oči. Tihle turisté? Tak ti napřed jsou zapáleni pro věc. Ale když už dojde na věc, tak se kroutí jako červy na háčku. Řekl se smíchem principál. V tu chvíli mě dědeček chytil a začali jsme utíkat ze stanu. Když jsme vybíhali ven, tak jsme kousek za svými zády zaslechli znovu principála. Kam pak chvátaš, Havarde? Vybral jsem si tě pro příští vystoupení. Vypadalo to, že nás pronásleduje. Když jsme vyběhli ven, kde už byla mezi tím černočerná tma, tak jsme zjistili, že se z ničeho nic kolem celého cirkusu objevil vysoký plot. Musíme se okamžitě schovat, synku, zakřičel děda. A tak jsme vpadli do nejbližšího stanu, který byl až na pár dřevěných truhel prázdný. Tak jsme se za jedno z nich schovali. Poté, co jsme se vydýchali, tak jsem se panicky obrátil na dědečka, který začal mluvit. Poslouchej mě, Stu. Doufal jsem, že ti tohle nikdy nebudu muset říct, ale teď by si to měl slyšet. Povím ti, co se stalo můj poslední den v práci, protože to má nejspíš souvislost s tím vším, co jsme právě viděli. Stalo se to před 10 lety. Byl jsem řadový strážník u Ravensburského policejního sboru. V tu dobu zde řádil sériový vrah a žhář. Měl na svědomí 12 nezletilých obětí, které zabil sekáčkem. A dalších 18 zabil, když zapálil zdejší siročinec. Náš sbor byl tenkrát bezradný. Až do dne, kdy k nám přišel jeden svědek, který tvrdil, že ten večer viděl u siročince jistého Roberta Irvina Morise, který přijel s cirkusem právě předtím, než začaly ty vraždy. Na Morise potom začal zátah. Policie, ale i naštvaní obyvatelé ho hnali zloučemi přes celé město. A když doběhli na tuhle louku, tak na něj zdejší obyvatelé poštvali psy snad z celého Ravensbourne, kteří ho dostihli a začali ho trhat na kusy. Já byl první strážník, který se k němu dostal, když ještě žil. Odehnal jsem všechny psy, ale nebylo to už nic platné. Morris byl pokousaný tak těžce, že jsem věděl, že už to nemůže přežít. A tak jsem udělal jedinou milosrdnou věc, která mě v tu chvíli napadla. Vytáhl jsem služební revolver a střelil ho ze strany do hlavy. Ten den jsem podal rezignaci a odešel do důchodu. Město oslavovalo, ale vraždy a žhářství neustaly. On to nespáchal. Zeptal jsem se v údivu a dědeček pokračoval. Ne. Po pár týdnech našli skutečného pachatele, který se ke všemu přiznal. A tak ho po krátkém soudu oběsili. Jenomže toho muže jsem dnes viděl převlečeného za klauna. A muže, kterého jsem zabil, Roberta Irvinga Morise, jsem zde viděl jako toho principála. Byl jsem v šoku. A zavládlo ticho, ze kterého nás ale po chvíli vyrošilo skřípění po dřevě. A truhla za námi se prudce otevřela. Trhli jsme sebou a otočili jsme se. Z truhly začala pomalými trhavými pohyby vylézat překrásná štíhlá, černovlasá a velice střídně oblečená žena. Když vylezla a postavila se před nás, tak promluvila. Mně se nebojte, já jsem Margot. Jsem hadí žena z černého cirkusu. Žádný strach. Já vás neprozradím.
tedy pokud zvládnete mé vystoupení. My nebyli schopni vydat jediné slovo. A tak hadí žena před námi započala své vystoupení. Prvních pár vteřin bylo vše normální. Žena se bez odby pomalu kroutila do všech možných úhlů. A já byl vcelku i příjemně překvapený, když ji vypadlo prso z těsné podprsenky. Příjemné překvapení mi ale opět nahradil šok, když žena otočila hlavu o 360 stupňů a začala si lámat ruce i nohy do nesmyslných pozic. Praskání kostí bylo natolik hlasité, že jsem si musel zacpat uši. Když jí po celém těle začaly vyskakovat kosti z těla, tak jsme raději utekli ven. Chvíli jsme se jako myši na útěku před dravcem zmateně motali, až jsme nakonec zahledli velký stan ve tvaru čtverce, do kterého jsme se nakonec uchýlili. Byla to ale velká chyba. Vnitřek stanu byl totiž takzvaný zrcadlový labyrint. Nechtěli jsme tam jít, ale po chvíli jsme kousek za sebou zaslechli principálův pronikavý smích. A tak jsme se rozeběhli mezi zrcadly dál. V obrovském strachu a rozčílení jsem kličkoval střídavě doprava a doleva. A po chvíli jsem si uvědomil svoji strašnou chybu. Nejenom, že jsem si nyní nepamatoval cestu zpět, ale také jsem ztratil svého dědu. Bál jsem se, ale začal jsem na něj volat. Mé volání bylo vyslyšeno. Bohužel ale úplně někým jiným. Ahoj, Stu. Snad jsi se nestratil. Ozvalo se za mnou. Stál tam principál Mortis. Hledáš snad svého dědu Howarda? Tak jo, ho hledám. Musím mu totiž něco vrátit. Chceš vidět, co mu chci dát? Dořekl a z náprsní kapsy vytáhl malý nožík. Nožík, který si následně položil k pravému spánku a s velkou námahou si ho začal pomalu vrážet do hlavy. Málem jsem se pozvracel, když jsem viděl, jak mu to ostří pomalu zajíždí do lebky. Po chvíli sebou principálová ruka trhla a vyndala ven nůž. Zároveň taky vypadlo něco malého. A dopadlo to na podlahu. Byla to kulka z revolveru. Hej, Morrisy, nech toho kluka na pokoji. Ozvalo se za principálem. Byl to můj děda, který v zápětí pokračoval v monologu. Je mi moc líto, jak to dopadlo, ale toho kluka nech jít. Chceš přece mě. Chceš se pomstit hlavně mě. Ale to je fakt. Přerušil ho principál a otočil se ke mně. Víš co, kloučku, já tě nechám být, ale pochybuji, že se někdy dokážeš sám dostat z tohohle skleněného pekla. Než jsem stačil cokoliv odpovědět, tak mě principál praštil a mě celé okolí zčernalo. Když jsem se probral, tak jsem zjistil, že jsem není v labirintu sám. Po mém dědečkovi a principálu Mortisovi se slehla zem. Rozhodl jsem se tedy co nejrychleji dostat ven. Běhal jsem labirintem hodinu, možná dvě, možná i tři, kdy už jsem měl pocit, že se v tom motám a vracím se stále na to stejné místo. Sedl jsem si tedy do kouta a začal jsem plakat. Pomalu jsem se loučil s veškerou nadějí, když tu na mě cosi skočilo a já samém šoku zakřičel. Byla to naše fenka Hope. Hope mě zuby chytila za nohavice a začala mě táhnout skleněnými chodbami. Nemohl jsem tomu ani uvěřit, ale Hope mě dostala ani ne za 10 minut ven z labirintu. Venku bylo jí slunce vysoko na obloze a já si všiml, že plot, který obepínal cirkus, zmizel. Jako v tranzu jsem tedy vyšel ven na protější ulici a ohlédl se zpět. Cirkus byl pryč. Tehdy jsem okamžitě běžel domů. A vše jsem vylíčil našim a později i policii. Trval jsem na tom, aby našli mého dědečka. Nikdo mi samozřejmě nevěřil. A nikdo v celém městě nikdy o černém cirkusu neslyšel. Dědeček byl nakonec prohlášen za nezvěstného. A já musel dalších 10 let chodit na terapie. Teď, po 10 letech, jsem se konečně smířil s tím, že už dědu pravděpodobně nikdy neuvidím. Jak moc jsem se ale zmýlil. Dnes ráno jsem totiž stál se svým prvním autem u vlakového přejezdu, když kolem jel nákladní vlak, který převážil cirkus. Hodil jsem zpátečku a naboural auto za mnou, když jsem v posledním vagonu rozeznal 3 postavy, které na mě mávaly. Uprostřed byl principál R. Igor Mortis,
a vedle něj dva klauni, kteří se na mě potměšile smáli. Jeden z nich byl člověk, který křivě oběnil Roberta Ivarna Morise z mnohonásobné vraždy. A ten druhý. Ten druhý byl Howard Lynch. Můj dědeček.